Hej, zdravím všechny, mé jméno je Tomas a já vás zdravím u nového videa na kanále Tomas Hraje. Jak jsem sliboval, tak Walking Dead z tohoto kanálu určitě nezmizí. Jednak je tady dodatečný balíček s názvem 400 dní, se kterým dnes začneme, a druhák je tady také druhá série, která by měla vyjít na konci tohoto měsíce. Více informací o této sérii se dozvíme však dnes, protože včera vyšel obrázek, kde je napsáno 29.10. roku 2013 více informací. Já samozřejmě tady ty informace budu skladovat a jakmile se nějaké dozvím, tak vám dám vědět na Facebooku. Pokud ještě nemáte like na mé facebookové stránce, rozhodně to napravte. Odkaz naleznete v popisku videa, ale tím jsme se dostali trošku někam jinam. Jak jsem tady říkal, dnes začneme s DLC balíčkem s názvem 400 dní. Rozhodování v tomto DLC balíčku bude stejně důležité jako v první sérii. A proč? To kvůli tomu, že příběh druhé série se bude odvíjet právě od rozhodnutí, která uděláme jak tedy v té první epizodě, tak v tom DLC balíčku. Takže rozhodovat se určitě budu stejně jako v té první sérii, abychom měli takovou, řekněme, šanci nebo pravděpodobnost na dobrý začátek a nebo minimálně dobrý konec druhé série. Nebudeme tedy zdržovat a pojďme rovnou se vrhnout na ten DLC přídavný balíček, jelikož nevím přesně, co od něj očekávat. Každopádně zjišťoval jsem si pár nových informací o tady tom balíčku. Mělo by se v něm ukázat 5 postav celkem, to znamená tedy 5 příběhů. A vy jste mi dokonce říkali, že v tomto DLCčku uvidíme pár postav i z první série. Tak jsem celkem zvědavej. Pojďme na to. Ano, tato herní série se přizpůsobuje našim volbám, tudíž úplně to samý jako předtím. A Telltale Games uvádí. Ve spolupráci se Skybound Entertainment. Ani si nedokážete představit, jak tohle intro mi chybělo. Fakt. Počkat. Tohle že je Walking Dead? Vidíte tady elektřina, všechno. Co? The Walking Dead 400 dní. Chápu, ale... Co to mělo znamenat? Joha. Aha, tak už to chápu. Zombíci všude. No jo. Takže to vypadá, že začneme někde u benzínky. Jo, a tohle je nástěnka asi lidí, kteří jsou hledaný a byli by dobrý nalíst. Zřejmě. Kdo ví. A tohle už je těch 5 postav, za který bychom měli v DLC balíčku hrát. A jako teď už můžu Aha! My si můžeme vybrat, za koho budeme hrát. Já bych to asi udělal tak, že jeden příběh rovná se jeden díl. A vzhledem k tomu, že je tady tedy 5 lidí, 5 příběhů, tak z DLC balíčku uděláme 5 videí, ne? To bude fér, určitě. Tak jo, takže máme na výběr Vince, Shell, Bonnie, Russella, anebo Vota. Tak koho si vezmeme? No tak je to první díl, tak uděláme to asi takovým rozpočítávacím stylem, jo? Budeme počítat, dejme tomu, do... třeba... Ne, počkat, uděláme to jinak. 15 děleno 3, to máme 5... Takže minus 2 to máme 3, plus 3 je 6, minus 8 je minus 2, takže vezmeme to 5 minus 2 a to je 3, 1, 2, 3. Dnes budeme hrát za Bonnie, došel jsem k tomu trošku záhadným způsobem, ale to vůbec nevadí. Aha. OK, got one. A snake for a tongue. You're so bad at this. Would you rather have a snake for a tongue? Awful. Or lobster claws for hands? 220 dní po vypuknutí epidemie. Tohle je směšný. Můžu toho hada ovládat. Jsou ty klepeta lidský velikosti. Co? Can I control the snake or does it have free reign? Free reign. Well, I'm thinking. Think harder. And how exactly do you think harder? Good point. I'll think about that. Snake tongue. Gross. What? How is it more gross than lobster hands? Well, jako po čem je řeč? In your mouth. Hey, you asked the question, Hoss. Okay. How about
Well, never mind. I probably ought to stop bugging you with stupid hypotheticals. Oh, come on. You'd be a lot less fun. You've been a lot more fun lately. Feeling better? I guess I am. Well, you sure do look better. Well, you gotta admit anything. Teda, ale 220 dní po epidemii. What I mean is, to je hodně silný, I mean, jako you were, výkon, to fakt, že jo. Ty taky nejsi dokonalý. You know, you're not perfect either, Mr. Lobster Hands. Maybe I should spend a minute listing off your flaws. See how you like it. Me? I ain't perfect. That's right. And you're older than dirt. Look, as long as you stay off that stuff, you can have all the flaws you want. I mean it, though. After we found you, you were still so hooked on that stuff. Well, I never thought you'd make it. Aha. You ain't out of the woods yet, I know, but... Well, you've come a long Takže way. Bonnie byla asi závislá na drogách, nebo něco takového. You're a good friend, Leland. I know. Nebo cigarety, alkohol, cokoliv jiného. Look, you know I ain't going nowhere, right? As long as we're together, I'll be there for you. You ain't gotta worry. You know that, right? I know. Leland, thank you. Bonnie, Leland? Bonnie? Dee. Hey, honey. Tohle vypadá asi jako manželka toho Lelanda. What are you two up to? Jo, přesně tak. Jenom tlacháme, to je soukromí, kde jsi byla. Jenom tlacháme. Chatting, huh? What about? O humrech, o dešti, o tobě. O humrech. Lobsters. Lobsters. Well, fishing. Figured it'd be worth a shot. From the food. Aha, aha. Leland, you hate Takže fishing. Leland totally má manželku. And how many days you gone Ale Bonnie se mu teď začala líbit víc a tak s ní začal flirtovat a jeho načapala právě jeho manželka. I know it. I got you a present. Oh, you shouldn't have. What'd you find? I'll tell you later. I don't mean to interrupt your chat with your girlfriend, but we gotta get moving. Holka, zapšeptat, myslíš si snad, co to sakra mělo znamenat? Holka? Vůbec nevím, o co jde. So, where'd you get the bag, Dee? Co je v tom batohu? Nezastavujme se, nech toho Lelande. Co je v tom batohu? What's in the bag, Dee? I told you, it's a surprise. No, je to překvapení, hey, to je sice Dee, pěkný, ale... Bylo by možná dobrý to vidět hned. It's my favorite. And after today I could use a new coat, you know? Same here. I feel like a drowned rat with these claws. Not to interrupt the girl talk here, but Dee, that... Bad. Look, I found it down the road a piece, all right? Where down the road? Some place off that-a-way. Did you steal it? What? Dee, Bonnie's right. If you stole that bag, we need to know. Don't gotta make no big deal out of it. No někam spěchá a něco se snaží zatajit, ale uvidíme co. Tell me one time you sided with me in the last week. The last month. All right. I can't remember one especially, but I know I have. False. This is how all our fights go, every time. Now we're standing here in the woods, soaking through, and for what? Don't you want to get to the camp before dark? I ain't the one who stopped. Hush, but you are the one down. Who made me stop. Irregardless, we could just as easy carry on like this while we're walking. Oh, I've about had it with that attitude. Attitude? And now we're standing You're in gonna this draw goddamn rain from miles in this around. You're not supposed to ignore him. You did place. That on purpose. You listen to me now. I have had it up I to here with listening to you. To blaspheme. I can't believe you. Oh, forget the both of you. I'm leaving. Don't leave, please. We can sort this out. Oh, Lord, give me strength. We'll straighten this out. We will. Right, Dee? We can solve this out. We just need to get somewhere else. Oh, now you agree with me. Bonnie, darling, I'm sorry we're... Darling? Dee, come on. Save it. I know what side your bread is buttered on. Yours, too. Dee, now's not the time. Co to říkáš, Čupko? Do tohohle se nehodlám zaplíst. We'll hash them out later. Bitch. Bonnie. Go to hell, Bonnie. This is the thanks I get after what we did for you. Ach, I'm sorry. I just want to get somewhere where I can change my clothes, and then you and your girlfriend can... Oh, shit. Oh, no. Oh, God, run, come on, no, we gotta move. No, samozřejmě, ten křik přivolal zombiky. Co? Oh, shit. Tak to nejsou zombici v žádném případě. I'm falling back here. Ale tak ty nám utečou. Let's help, yo.
Počkej, ou, oh, oni nás... Cože? Takže ona to přece jenom ukradla a teď nás pronásledujou. No super teda jako. Tak pojď. To zvládneš. A jestli tě zastřelej, tak to teda jsi nemělo moc dlouhý příběh. Ale počkej, teď oni šli doprava. Ježišmarja. No jasně, au. Tak to není pěkný. A teď tady někde slyším zombiky. Ježiši! Kopni ho! No jasně, tak máme převahu, pojď! Tak a ještě jednou, už není ani třeba, super. A tamhle jsou? Tak ale teda proč nečekaj? No a to světlo na tom kopci... Wow! Jsou to nějaký 3 nepřátelé dokonce. No tak to je výborný. A kde jsou tam ty dva? Jo, tamhle. No, tak nějak se k ním snad dostaneme. Ježiši! Doprava. Tak, ještě doprava. Ještě. Co? Ježiš! Dobrý, jdem pořád. Jej, doleva. Tak. Pokračuj, pozor, někdo přijde doleva. Teda doprava jsem chtěl říct. A zase doprava. Shit, co teď? Where are you? Fuj. Tak, a doprava. Tak, krása. Ježíš, ještě doprava. Nikdo nic neviděl. Pokračuj. To vyjde. Ještě se radši takhle vzdálím. Tak. Jdeme. Dobrý. Fuha. Oh, šajce! Tak, dobrý. Ježíši. Tak, tady už nikdo není. Super, můžeme pokračovat. A co teď? Co? To je ženská? Ženská s chlapem, jo. Wow. No a kde je Leland a Bee? A už nás viděj. To je hodně zlý. Ještě ke všemu jsme postřelený. To je super. Okay, Bonnie. Tak jo, zůstaň v klidu. Najdi zbraň? Tohle by se mohlo použít jako zbraň. Jasně. Aha. Jo, tak tohle je zase trošku interaktivnější. Doleva, doprava, doleva, tak. Jo, a ty to můžeme použít jako zbraň při nejhorším. A už je tady. Bum! He! Já jsem vůl. Tak, jsem tady zase a teď už se mi to teda doufám povede. A bum! Beautiful. No jo, ale pořád tam jsou dva. Bonnie? Já jsem trefil jí, jo. Dee? Oh, God, Dee! Ježiši Kriste. Oh, God! Why? You. Ale, dič. Why? Do I love you? How bad is it? It was dark. It's so dark. I couldn't see you. I didn't know it was you. How was I supposed to know it was you? There was no I thought I saw you. Cože? You did this. Oh, God, you killed me. You killed me. Pane Bože. I should never trusted you. Just a junkie. She did this to me. You're gonna be fine, Dee. You're gonna be fine. Liar. You did this for him. I no, God, I'm sorry. I need him. I need you both. You bitch. Mary, you wanted him. Didn't. Thank you. Had the stones. Dee. Ale co je zajímavý, když se mi to předtím nepovedlo, tak na nás ta osoba zaútočila. Ale když jsem jí teď zabil, tak to byla tadle. Jej. A
Teď na nás bude ještě naštvaný Leland. God, what happened? Oh Jesus, oh Lord, Bonnie, what happened? Oh my God, Dee. Takhle jsem ji našla, musela jsem to udělat, na tom nesejde. Her face, Bonnie. Oj. Doesn't matter now, Leland. She's dead. We've got to move on. We can't stay here. I know, but just give me a minute. Tak možná jsem odpověděl nejlíp, co to šlo. Tell me what happened. Řekni mi, co se stalo. Byla jsem to já, už to tady takhle bylo, co se stalo, stalo se. Asi se tomu zase vyhneme. Done is done. We have to get going. What? What's done is done. That's all you have to say. Back this way. Oh, I feel sick. Which way? There. Call out if you see him. Ty vole. Come on. I ain't leaving. I need you, Leland. You're all I got. Leland. Ten tady zůstane. I think I see him. Over here. A to je všechno? Aha. Tak jo. Tak teda to bylo hodně zajímavý, to se musí nechat. No, tak nevadí. Pro dnešek je to tady všechno. Já doufám, že se vám toto video líbilo a nezapomeňte mi do komentářů napsat, jakou postavu byste si chtěli zahrát příště. Příští díl bude ve čtvrtek, takže... Napište mi do komentářů, která postava vás nejvíc zajímá. Prozatím se s vámi tady musím rozloučit, doufám, že se vám video líbilo a doufám, že se těšíte na další epizodu ze hry The Walking Dead. Prozatím se tady mějte krásně a pokud ještě nemáte tedy like na facebookové stránce, abych vám mohl dávat vědět ohledně Walking Dead a v podstatě okolo, ohledně všech mých videí, tak tedy ten like dejte, protože mě to hodně pomůže. Mějte se krásně a adios.